kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 17138 ze směru Karlovy Vary Dolní nádraží, pravidelný příjezd 19 hodin 16 minut přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Stará Role, Nová Role, Nejdek Suchá, Nejdek Zastávka, Vysoká Pec, Nové Hamry a Nejdek Tisová, pravidelný odjezd 19 hodin 17 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 17138 ze směru Karlovy Vary Dolní nádraží, který dále pokračuje ve směru Nejdek Tisová, přijíždí na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, zpoždění mezistátní rychlík číslo 441 Excelsior ze směru Kep, pravidelný příjezd 19 hodin 2 minuty přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrov nad Ohří, Klášterec nad Ohří, Kadaň Prunéřov, Chomutov, Jirkov Zastávka, Most, Bílina, Tuchtov, Teplice v Čechách, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Lovosice, Kralupy nad Vltavou, Praha hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Bohumín, Český Těšín, Žilina, Ružomberok, Štrba, Poprad Tatry a Košice, pravidelný odjezd 19 hodin 5 minut. Informace o řazení vlaků, cena a informační a vůz se svou úzkovým přepravy a pro cestující dětí do 10 let jsou řazení v přední části vlaku. Upozorňujeme cestující, že vůz druhé třídy číslo 367 na konci vlaku končí ve stanici Praha hlavní nádraží. V tomto vlaku je možná přeprava jízdních kol pouze na základě povinné rezervace. Stanice Karlovy Vary. Osobní vlak číslo 17138 ze směru Karlovy Vary Dolní nádraží, pravidelný příjezd 19 hodin 16 minut přijezd na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Stará Role, Nová Role, Nejdek a Nejdek Tisová, pravidelný odjezd 19 hodin 17 minut. Osobní vlak číslo 17138 ve směru Stará Role, Nová Role, Nejdek a Nejdek Tisová odjede ze druhé koleje. Pravidelný odjezd 19 hodin 17 minut.
Vážení cestující, zpoždění mezistátní rychlík číslo 441 Excelsior ze směru Cheb, který dále pokračuje ve směru Košice, přijíždí na první koleji. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Dejte prosím pozor u první koleje, nepřecházejte první kolej. Na první koleji přijede vlak. Dejte prosím pozor u první koleje, nepřecházejte první kolej. Na první koleji přijede vlak. Dejte prosím pozor u první koleje, nepřecházejte první kolej. Na první koleji přijede vlak. Dejte prosím pozor u první koleje, nepřecházejte první kolej. Na první koleji přijede vlak. Dejte prosím pozor u první koleje, nepřecházejte první kolej. Na první koleji přijede vlak. Stará role, nová role, a největšícová, pravidelný odjezd 19 hodin 17 minut. Vlaky připraven k odjezdu. Stanice Karlovy Vary. Zpoždění mezistátní rychlík číslo 441 Excelsior ze směru Cheb. Pravidelný příjezd 19 hodin 2 minuty přijel na první koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrov nad Ohří, Klášterec nad Ohří, Chomutov, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží, Přerov, Ostrava hlavní nádraží, Žilina a Košice. Pravidelný odjezd 19 hodin 5 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Bahnhof Karlovy Vary. Auf das erste Gleis ist der verspätete Schnellzug Nummer 441 Excelsior aus Cheb angekommen. Planmäßige Ankunft um 19:02 Uhr. Der Zug fährt weiter nach Ostrov nad Ohří, Klášterec nad Ohří, Chomutov, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží, Přerov, Ostrava hlavní nádraží, Žilina und Košice. Planmäßige Abfahrt um 19:05 Uhr. Der Zug ist abfahrbereit. Station, Karlovy Vary. The delayed fast train 441 Excelsior from Cheb. Scheduled arrival at 7:02 p.m. Arrived track 1. The train goes on to Ostrov nad Ohří, Klášterec nad Ohří, Chomutov, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží, Přerov, Ostrava hlavní nádraží, Žilina and Košice. Scheduled departure at 7:05 p.m. The train is ready for departure.